Vítejte u dnešního videa. Na světě existuje opravdu mnoho nejrůznějších psích plemen od malé čivavy až po tibetského mastifa. Mezi nimi však najdeme i plemena velmi vzácná, čítající jen několik desítek až stovek jedinců. Pojďme si v dnešním videu představit ty nejvzácnější psí plemena na světě, o kterých možná ani nevíte, že existují. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Norský lundehund. Norský lundehund, též norský ptačí pes, je vzácné a zároveň nejstarší norské psí plemeno. Byl speciálně vyšlechtěn a chován k lovu papuchalků a proto vůči ostatním psím plemenům vyniká svojí zvláštní anatomií. Tou nejdůležitější zvláštností je, že má na hrudních i pánevních končetinách 6 prstů, což nemá žádné jiné psí plemeno. Díky tomu však norský lundehund mohl lépe lézt po útesech a udržet rovnováhu i na vratkých místech. Další zvláštností jsou jeho uši, kdy chrupavka ušního bolce má schopnost se stáhnout a uzavřít tak zvukovody. Což se opět hodí při lovu vodních ptáků, aby mu zbytečně do uší nenateklo bláto a voda. Lundehund je v současné době chápán jako norský národní poklad. Ve světě žije pouze kolem 2000 jedinců. Čtvrté místo. Chinook. Chinook je velmi vzácné psí plemeno, které bylo vyšlechtěno na začátku 20. století ve Spojených státech amerických, kdy cílem šlechtitele bylo vyvinout silného tažného psa, který by se rovnal svou rychlostí sibirskému huskymu. Postupem času získal štěňata, která se vyznačovala skvělými vlastnostmi v tahu psího spřežení a zároveň mimořádně přátelskou povahou. Podle zdrojů tito psi měli obrovský potenciál až do roku 1947, kdy původní šlechtitel umírá a plemeni se nadále nikdo jiný odborně nevěnoval. V roce 1981 už existovalo pouze 11 čistokrevných Chinooků na celém světě, ale přesto se je podařilo zachránit. Plemeno Chinook bylo v roce 1991 uznáno americkou UKC, avšak Mezinárodní kynologická federace ho zatím neuznala. Třetí místo. Otrhund. Otrhund, česky známý také jako vydrař, je lovecké psí plemeno vyšlechtěné ve Velké Británii pro lov vyder, proto také název vydrař. Má v sobě zakotvené silné lovecké půdy a pro efektivní pohyb ve vodě má mezi prsty plovací blánu. Toto plemeno chovali na svých dvorech celé generace šlechticů do doby, než byl na konci 70. let v Británii lov vyder zakázán. Vydrařům dokonce hrozilo vyhynutí a tak vznikl klub vydrařů, horlivých chovatelů, kteří nakonec toto plemeno zachránili. Dnes je po celém světě evidováno méně než 1000 zástupců tohoto plemene a stále tak patří mezi ty nejvzácnější. Druhé místo. Lvíček. Lvíček je malý, společenský a velmi vnímavý pes, který se snaží vytušit a splnit všechna přání svého pánička. Ovšem ani tyto skvělé povahové vlastnosti a atraktivní vzhled nikdy nezajistili tomuto plemeni masivní rozšíření mezi chovateli. Ještě v 60. letech byl lvíček uveden v Guinnessově knize rekordů jako nejvzácnější psí plemeno světa. Například v roce 1973 bylo na celém světě pouhých 65 jedinců, ale v dnešní době je ve světě registrováno více než 300 lvíčků. Jedná se tedy o velmi vzácné plemeno, kdy v České republice ho odchovává jen několik chovatelských stanic. Na jeho vzácnosti se pochopitelně odráží i pořizovací cena a lvíček vás tak může vyjít až na 300 000 korun českých. První místo. Kaiken. Kaiken, někdy nazýván též Tora Inu nebo tygří pes, patří k 6 původním japonským plemenům psů a proto je také v Japonsku chráněný. Jedná se zde o velmi oblíbené a vysoce ceněné zvíře, přesto i v samotném Japonsku je velmi vzácné. Ve světě je pak plemeno Kaiken ještě méně rozšířené a prakticky se s ním skoro ani nepotkáte. Jeho chovatelé se shodují, že jde o ideálního domácího mazlíčka, který v případě potřeby dokáže i ochránit. Pořizovací cena štěněte od dobrého chovatele se pohybuje v rozmezí od 40 do 75 tisíc korun českých. Děkuji, že jste vydrželi až do konce.
Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.